Dobře, golman! Tomáši! Tome! Tome! A jdeme! Pojďme! Paulík má spolu. Pojď za nima! Kam běháš do prčec? Řekni mu to, Dani! On leze furt mezi ty záložníky. Je útočník, a tam nikdo není. Kilo, pojď! Papíno, víš o něm, jo? Vždycky o něm vědět. No, dobře se pohybuješ, to je ono. Pojď jeden proti! Většinu nás! To mi máš čas! Vidu. Počkej, zebereme. První balón, pojď do něj, Dani, vyhraj ho! A jo, jo, je go! Kde zas je, ty vole, já ho přerazím. Bílá! Tohle berem! Tome! Nikoho nemáš, Hory, proč pojď? Pojď, pojď! Pojď, pojď, Štěpíno, pojď! A pojď do něj důrazně! No. Tomáš! Do něj! Většinu na suché! On tam nejde, ten už tam má běžet tím směrem. Jo, to nenapadne. Teď co ten lega s ním dělá? Dá to 50 metrů do mě? Marcel, jo? Tohle je špatně, ole! Nediskutuj o tom se mnou, že tak vybíráš! A co? To bys dával pořádně, já bych bránil, ole! Co se děláš pořádně potom? Domino! Dobře, Domino, pojď důrazně! Pojď, ole! Sám, pojďte na sebe! Budej, pojď nahoru, dlouhej, pojď si prodlouhej! Honzo, kde jsi? Pojď, má. Pojď. A pojď. Pojď, Suchy, pojď, tělíčko. Suchy, dovol si, Suchy, no. Pojď, důrazně. Pojď, taky, papí. Teď ho máš ulajny, výborně. Pomožte mu někdo. Pojď, Johe, go, go, go. Johe, to je. Dane, důra! Tělo, Dani! Tačí, Dane! Johe!
tlačí. Jo, ne, no! Máš, to máš. Jo, ne, stop. To pojď tome nahoru, pojď nahoru, pojď nahoru. No to rozmění se do lajny. Ne, do středu. Ať tam můžeme naši přetat. Podívej, kde máš sobera, a kde seš ty? Zadá, zadá! Přijdu zadá. Pojď, jo, he. Tam někde má bej, jo. Do nohy, aktivně, větší nabídka. To je ono, záda, ale... A
teď. Go, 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 go. Ale do prdele, přihraj mi jednou pořádně, to je šlendrián tohle hrozné. Tady je znáš tu kru a tu lajnu. Prdele, to posune jen tak. Pojď, Marcel, pojď, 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 nevadí, bojuj, to je ono, kuči, pojď znovu, pojď znovu, pojď znovu. A dávej. Záda. A pojď, a jdeme za ním, teď to posunem, teď to posunem, pojďte rychlej, zadej, bez rukou. Dane. Podívej, kde je obek. To není normální tohle do Vído. Dane, co to je tohle Vído? Neodezdávej, ty víče, do prči. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! Tak dostav vykombinovat dole, ať ho tam kopneš, dáneš ho ne, nejmenšího útočníka, který je tam sám. Pojď, protoď! A pojď, kuře, pojď, pojďte, pojďte, pojďte! Větší nabídka do nohy! Pojď! Větší nabídka! Martine, ale zabojuj, jo? Zpěru na míči, pojď na míči, jo, se to otevře, pojď. Stačí, jeden jde proti, míči, takže suchý teď. Tady to na hovno. A jdeme důraz do něj, nemůže se otočit. A stačí, suchý, dobrý. A jeden proti zase. Suchý, no posuň to dopředu, pojď. Tohle nemůže projít. A jdeme, Dane, pojď. Žeň to ven, Máro. Už ne. Tak pojď, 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 pojď. A jdeme, pojďte za tím legou, pro sebe, Dane, nestrať mi to hned. Dane, to je špatně, my to ztrácíme hned. Pojď tam, pojď tam. Nevadí, nevadí, pojďte zase spát. Pojď máš Štěpí. Štěpíno, výborně, pojď makat, pojď makat, pojďte do něj, Dura. Pojď do něj, pape. Filipe, pomož, teď jste tam dva, hraj. Výborně. Pojď do toho balónu, pojď do toho. Martine. Pojď tam, Filipe. Musíš, Martine, vyhrát tenhle souboj. Filipe. Neber si, neber si. Pojďte to vrátit, pojď. Dneska jsou penalti, ty jo. Bože můj, ty jo. Dani, vůbec, pro sebe, tělíčko, pojď tam, prodlužuj, papem pojď, pro sebe, papino, výborně, a běž, Filipe, pojďte znovu, pojďte to vytáhnout, pojďte ven, zaberem, tam už si měl být lega, pojďte, posuň to tam na ně, znovu, pojď, polaj je, pojď to udělat, znovu Štěpáme, zkus to ještě, další, kluči, teď pro sebe, kdyby. Ano, teď to vrátí. Ano, pojď, teď to vrátí. Pojď to vrátí, teď musíme rychle zpátky. Jenom, ale ať je jako útočník s těma obráncem, ať se jim dá akonu v offsideu, ale ať je výtka, polaj je, pojď. Pojď za něj. Pojď tam. Pustím se, pojďte. Já jsem to měl, ale to řekl, to takový problém. A dělej, teď mu slovama, ne? Hlavně mu aby běhalo tady mezi těma... Tak ne, už ne. Do nohy, podívej. Dobře, Martine, dobře. Jeden ale vystoupí vždycky. Danlejda, vrať to! Pojď tam, ano, výborně. Pojďte se natočit do toho lápna. Golman! Výborně.
No měkký tam zase, pojďte důrazně. Čipy nevadí, pojď. Dane, pomož. Pojďme hrát, pojďte někdo hrát. Pojďte za něj. Někdo musí ten souboj tam jít. Pojď, dělej Štěpí, pojď. Páre, posuň to za něj, pojď Štěpáne. Domů, tlač ho kůraně, bez pravou, tlač ho, tlač ho, tlač ho. Bude pičková, výborně Štěpáne. Tak pojď, pojď Štěpí, pojď, pěkně. Papi, uděl dovol si, papi, dovol si, dovol si, výborně. Pojď do toho vápna, bázej do vápna. Výborně, výborně. Pojďme na to, výborně, Martine. Pojďte to zkusit ještě. Pojďte na to. Jde tam, skákej. Nevadí, zpátky, teď rychle. Matěj, kde jsi? A jdeme, teď servi Marťás, Martine, větší důraz do toho balonu běž. Nevadí, nevadí, pojďte to zatáhnout, pojď, pojď pomoct tomu Krejčovi, Dane. Výborně Marťás. Krásně, jdeme ven, žen to ven. Jsme daleko, chlapci, daleko. Hop, výborně potom, důraz. Pěkně ještě. Filipe, zabojuj. Pojď víčem, máš to volno. Dani, super, jsi sám, Dani. Pojď po to. Pojďme do balonu, Dani. Pojď na to. Kuči, pojď. Pojď, když to tam bude odražený. Jovany, když se to odraží, jak to tam naper, jo? Já nemám, to nás jsme zkoušeli. Pojď do něj! Jovi! Dílej! Tak to... Dobře, pojďte se vrátit, rychle! Dělej! Filipe, zapracuj tam, pomož nám! On mu to stopí ještě, já se z ním poseru. Pojď se vrátit. Štěpáne, pojďte se vrátit. No. Levá, pravá, kuli normálně. No, když si to odehraj svý. Minulé ten gol, ono to, jsem to blbě viděl, to jako, ono se to moc tomu dalo. V první fázi jsem myslel, že ty seš starý rytmí. No, takže... Filipe, zkus to, Martin, pojď. Dobře. A pojď, teďko důraz. Marťas, trošku větší důraz tam dřív, jo? Pojď potom. Ale nemůže vám to dělat, dobře potom. Jeden proti. Domino, nepostač ho ven. Dobře, Domino. To je... Podívej, kde stojí, vole, zase. On stojí někde v útoku. Hej, jo, je back. Jdeme tam důrazně, Domino, pojďte, jdeme do toho!
Výborně. Pojď, jdeme tam do balónu. Ježišmarja. Giovanni, pojď bojovat. A jdeme ven, žeď to ven. Pojď. Filipes, pojď. Máš to ven, pojď. Pojďte k sobě, dej jsme u sebe. Pořád do něj. Cuky, pojď do nás. Znovu do nás. Pojď, pomož potom. Pojď do něj, bude kličková. Pojď si pro to. Martine, lepší ten balón. Nech to vej. Johe. Back. Jo, Amaro, teď! Pojď, potom jde! Potok, prostrč! Potok, pojď si pro to! Pojď, a teď ty! Nech ho zabít! Jde na to! To máš si ty záda! Pojď na to, potok! Střela! Pojď se, Maro! Jdeme na svý rychle! Nadej se o to! Pánové, vrať to za toho Marka! Střela! Pojď se, Maro! Pojďte nás, jdeme na svý rychle! Andrej se motno! Pánové, vrať to za toho Marka! Kluci, zazvěte na toho Johemu, ať vám dá balon hned, suchy! Špatně, Marta, pojď, Danej. Tam by, Ježíš, ty máš jít dopředu, chlape. Krasný, ať tam máš tím ráve, nevíš, pojď, ať tam máš tu velní metalé, nahoru. Jo, go back, pojď. Fíla. Dane, pojď, on si to přebírá. Toho to trvá, už jsem to připravil. Uchy, pojď si pro to! Tak, jo, připravený, netrápej. Pojď, Johy. Jdeš dopředu jít, do prdele, klape. Hej, větší důraz tam bude bez valu teď, ale... Ruchy v klidu. Pojď. Výborně. A pojď. Dlouhé Johy. A zkus Johého. Koukej, kam to kopeš, ale jo. Pojď. Pojďte ven. Pojď na něj. Stop. Tak, a teď zkus, zkuzo, nevíc ho! Go, Johe! Stačí! Pomůžem! Dlouhé aut, přes lízko, proč? Zála, vejš, pojďte, prosím tě, tady to sebe. Jdeme, Martine, pojď! Marta, nečekej, jdeme do toho sekole! Krejče, dobrý? Hej, ruce! Hej! Bude, co tam děláš? Teď má pomoc. Ano, pojď tam. Zbytečný úplně. Dobře, ale.
Máro, pomož! Pojď, Dana, pomož! Pomož, Dane! Pojď, pojď, Máro, říkej si to, Matias. Ano, pojď, pojď, pojď se vrátit, pojď se vrátit. Pojď, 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 pojď. Jdeme do toho! Jdeme tam! Kuchy! Kuchy! Benede, kde seš, Tomáši? Jo, dáme pod děsí. Tome, kde seš, ty vole? Dopředu, dej to. To je možný. Hej, to je špatně! Nebudem to odezdávat! Jo, stop! Jo, hej, bek! Jo, hej! Pojď nahoru, pojď nahoru, hej! Yeah.
A pojď! Gol! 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 Nedělej mi tu kličku, běž do brány! Ty vole, pojď tady, odpočku, dělej! Pojď tady, pojď za pracu! Důraz, na to kurva jebadíša! Pomoč mi, Havlie tam máte. Dobře, Marku, ještě! Nepůžu! Výborně, jsi sám! Hej! Johe, dej mu to! Teď má ten Johe zapracovat! Dajda, ještě, pravá, ještě! Ano! Ano! Pro sebe! Alo! Alo! Dobře, pojď Štěpí, zkusíme to, jdeme ven! Seberu. Zad. Jíle. Pojď ještě nahoru. Leď to, papi. Zada. Dobře, Dani. Jak si řekne klička? Pojďte tam o to! Filipe, zapracuj, Martine! Důraz, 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 Maďas! Martine, větší důraz mi tam dej! Porvi se! Marti, stačí, Martine, nedázni! Pojď nahoru, už to dávej! Musíš vidět! Vidět, je to pomalý! Ty to máš tři nabídky tam! A nadej mi všeho dáče, zase jdeš takovýhle míč! Hej, důraz jít! A jdeme ven, ženkové! Prdele, zase jste daleko od něj! Nemůžeš je nechat hrát! Dělej! Volma v klidu! Uchy čekej, pojď na vápno. Pánové, pojďte se dát do figury. Filipe, pojďte k Filipsovi, pojďte. Filipe, pojď, kde máš Filipce, pojď. Hej, ale lepší. Uchy, já ti hodinu říkám a ty kopneš na tomhle mrchu, prosím tě, když záleže. Ale pojď vyhrát. Pojď pro to, pojď! A zkuš to! Dobře, a běž. Záda! Sám? Záda přijdou? Nevadí, zkus to znovu, Kuby! Znovu, výborně! Dobře, Marťa. Nevadí, znovu zaboju! A pojďte dozadu, pojď! Sám, Tomáš, klidu, Tomi, sám. Dobře, pojď pro to! Nevadí, zavoluj! Marťa, zbytečně se zbavil. Marti, pro sebe. Pojď to vrátit. Máme ten střed volnej, vrať se jeden z těch záložníků. Pojď to překonat. Já nevíš, kolik je ještě do konce. Výborně. Pojď, a teď náběh! Teď bude náběh! Teď musíme jít ten pas dobrej. Do prčíc, to je škoda. Druhá strana! Krejča, pojď to zkusit, Marčuku, pojď! Mazej tam sám, pojď! Pojďte mu pomoct někdo! Chceme balón! Kuči, pojď sám, pojď tam do vápna! Dobře. Výborně. Marťas, pojďte zabojovat! Pojďte jim pomoct! Tome pro sebe. Záda ti přijou. Záda, musíš furt jet záda. Dobře je to. Výborně. Hory, hra! Tam máli porval nohu. Mluvleně, Tomáši, ale kuře jízda. Výborně. A pojďte zkusit kombinovat taky. Důraz, tam jde důraz! Zastejte od někoho jiného.
On tam vyhrá tu hlavu, kurva, když je to jak bumerang. Zarajovi, zada. Pojď do něj, pojď do něj, máš ho ulajny, pojď do něj. Duráš! Filipe, pomoc! Filipe, pojď! Pojď! Jak jste na to, Martine? Dobrý. Ale láme se. Pojď, střelba, střelba, střelba! Ano, pojď tam! Hej, Golman! Podsoň ho! Podsoň to! Výborně! Dobře, ale dobře, pojď. Takže půjdeš... Víš, že tady napravo do zálohy, když to mohne být. Toto. Ale pro nás tam ho zase nemáme, vole. Dobře, Štěpí! A hledej je! Hledej je! Pojď! Pojď tam, Dani, důraz, Dani, pojď! Filipe, udělej to tam! Pojď nahoru, totálně, totálně! Podívej se, dej si! Dej si, jo. Tam se ty vole odrazí. To je něco jako Dani. A pojď, pojď! Pojď teda nahoru, nahoru! Pojď, Martine, zkus to! Pojď, zkus to! Dani, nenech to skočí! Pojďte zpátky! Nenech ho, Mari! Dobře! Dani, Dani, pojď! A běž! Dobře, ještě pána, jo? Už půjdeš tam zpátky, který čekal na boka. Podívej, podívej! Gol! Škoda! Marťa, pojďte zpátky! Pojď zpátky! Tam jí nepoď! Pojď do brány! Dej si to, dej si to! Vrať to rychlej! Vrať to rychlej! Vrať to tady rychlej, čakta! Ano! Kudy máme? Pojď k němu! Pojď nahoru, pojď nahoru, Fílo! Pojď nahoru, pojď do střelby! Střelba! Střelba! Ale vy střelíme se! Vypočí! Johej, pojď! Johej, dej mu ten pas do strany! Dej mu do strany! Johej, go Valon! Pojď, Dané! Udělej ho, Dané! Pojď do vrata! Pojď! A co? Bez Paulu! Nero! Marťa, slepší ten pás, uchý, zkus to! Pěkná! Pojďte zpátky! Pojď! Pojď, Bude, skočí to! Pojď, kdy ho to... Zada! Výborně, dobře! Ne! Vrašo! Pojďte jen! Zvírej, ten nikdo není! Dobře, pro sebe, papi, pro sebe! Ty kde jsme? Dej to tady Fričovi! Johe! Ale... Proč takhle? Johe, ole, dáme! Johe! Johe! A Johe, go, pojď! Znovu Johe! Johe, go! Johe, běž mi do toho souboje, chlapka! Pojď tam, pojď tam! Go! Větší souboj! Teď to máme, Bury, víš posu! Pojď proti! Pojď proti! Domino! Dobře! Pojď, Máro, Máro! Udělej kliku, pojď! Legane! Legane! Liga, mazej! Mazej, Dani! Dobře. Ej, nemůžeme tohle stát. Ježišmane, lepší ten pas, ty vole! Pojďte se vrátit! Kurá! Dobře! Pojď, pojď, pojď! Záda! Pojď! Ruka! Johy, pojď mu! Nekoukej na něj, suchy kurvy do pytle! Pro sebe, pro sebe. Učí, dobrý. Záda! Johe, ty vandráka. Stavaraj, to je ono! Bez chyby, jo? Jeden proti, jeden proti! Pojďte bojovat! Nesmí! Ej, nebo! Pojď tam! Goma! Pojď proti! Pojď! Pojď ještě náležitý, pojď! Jo, pojď! Pojď, pojď, pojď! Dane, pojď do nej! Dane, zkus to! Zkus to! Pomůžeme mu! Pojď nahoru, pojď táni! Kůča! Pojď táni, táni, táni! Pojď, Lega! Máš! Máš! Hej! Pojď nahoru, Bory! Ale pojď nahoru!
házej! Papí na noze! Škoda. Pojď zpátky na svý! Souvni na svý, pojď! Pojďte se posunou všichni nahoru! Tady na jedný strany, pojď! Ještě pojď! Johy! K sobě! Jednácka kryča! Sám! Máš! Pryč! Pojď! Buráku, hraj! Hraj! Buráku, hraj! Dane! Pojďte, Matlo! Dane! Kažo! Jo, je gol! Jo, je gol! Pojď to zkusit do prdele! Pojď, Kliča, Mar za něj, Mar. Pojď do něj, pojď do něj, jo, je gol! Pojď druhá strana, dlouhé! Buráku, pojď! Dělej, Kibu, pojď, jo, je! Gol! Pojď, neudělá tě, pojď! Pojď, pojď! Pojď, Čepi, pojď! Dělo! Výborně! Bože, pojď tam taky! Hej, pozor na vápno, pozor na vápno! Hej, hej, hej! Ty vole! Pojď, Lega, pojď! Praza brána! Praza brána! Hej! Pojď, pojď, pojď! A on, hej! Teď to zkus! Udělej to sám! Pojď, Suchy! Zkus! Kubiko!